Zdravím všechny. Ještě před začátkem videa bych vás chtěl všechny moc poprosit o to, abyste se nezapomněli kliknout do popisku videa, kde najdete hodně důležité informace, jako jsou například naše Instagramy, kam můžete i follow, aby vám neuteklo žádné nové video. Díky. You so fucking precious when you smile. Yeah. Hit it from the... Oh shit. Here we go again. Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Yum. Yum. Co natáčíš? Na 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 na. Why this bitch tryna play me? Are you crazy? Pocket rocket on my cargoes like the Navy, but the time he took brain please like he Brady. No. Jo. Tak první kol tady mám od Jiřího Trnky from Brief Radius. No pojď. Já dělej. Aha. Takže další kol tady mám od Vrtuši 360 stavlovy. Pane. Jo. Nobody pray for me. It been a day for me. Yeah, yeah. Hey, I remember syrup sandwiches and crime allowances, but listen on them with some counterfeit.